Jak jsem se před krátkým videem zmiňoval o tom, že se title můžeme použít k tomu, že ten title úplně vyprázdníme a všechno z něj vymažeme, tak jsem si říkal, tak proč bychom to nevyzkoušeli, pojďte na to. Takže vaším úkolem je přidat další button, bude tam zase on click, dejme tomu ta funkce se bude jmenovat delete all, jako prostě všechno vymazat. A to delete all způsobí to, že ten title musíte pomocí set title nastavit na prázdný string. Takže zkuste a jděte na to. Doufám, že jste si stopli video, protože já jdu taky na to. Takže si dám type button on slick. A říkali jsme si, že to bude, jak si to bude jmenovat, delete all. Taký dobrý název. A tady si dám text všechno vymazat. Nebo dám jenom vymazat title. Cokoliv. To znamená, že když se kliknete na to tlačítko, tak se to volá funkce delete all. Já si ji tady nadefinuju. Takže const delete all, zase tu naši kostru funkce, jako vždycky, a řeknu set title prázdný string. Ale schválně, jo? Jestli na to bude fungovat, to jsem zvědavý. Takže dáme změnit title, přepíše to na nový text title. OK. Opět změnit title, přepíše se to na x, protože se zavolá tohle ta druhá funkce a vymazat title, tak se úplně vymaže. Dobrý, já myslím, že jako můžeme být docela spokojení, ne? Co říkáte? Takže pohoda. No a my se zase uvidíme u následujícího videa.